české zprávy. Den matek. Každý rok se druhou neděli v květnu v Česku slaví Den matek. Letos to bude 9. května. Děti dávají svým maminkám květiny nebo jiné dárky. V Československu se poprvé slavil v roce 1923, ale v době socialismu byl oblíbenější Mezinárodní den žen, 8. března. V současnosti si připomínáme oba tyto svátky. Svůj den ale mají taky tatínci. Třetí neděli v červnu je Den otců. Ten ale zatím nemá v Česku silnou tradici.